Takže dáme pánové Kateřina Plešková a Lexi jdou do startu v rámci zimního jízdního kola. Takže bohužel budete doručená pro skok mimo pořadí. Posuneme se dál za to mistrovou jsme deváté dvojice Čaky a Marie Horníková. Reprezentují stáj Ramír. Dále jsme postavili Zvětna z Podrstá a Kliška Ramičíková. Tato dvojice cíle dokončila základní parku v čase 71-99 a na kontě má celkem 10 trestných bodů. Zvětna Pokrstá a Hliška Rojčíková, to je desátá startující dvojice této pohárové soutěži. Od doma reprezentuje už i Klára Alisjaková a Kerry. Thank you.
dokončila základní parkour a o jedné chybě má na kontě 4 trestné body. Čas 1:44.72.
Ondry, což by mělo stačit na dekorovanou pěnici pro Karolínu Ložkovou. A teď ale Norman a Kristýna Kalimánová. Stavkovní podaný čtvrtá kolbiště už bude, nebo by měla být i Eliška Petrusová a Kaček jedna. Takže přistupuje i Eliška Petrusová, pokud už vidím, ale doma. Zavírá se hra a startuje Kristýna Kalimánová. A to zapisujeme čas 25,85 sekundy, bohužel, ale tato dvojice chybovala Hořez taková ale na kontě 4 klesné vody. Je tu předposlední dvojice v rámci dnešního podiplomu, který otevřel další parkourové klání dalšího zimního jezdeckého poháru. Je tu Kačejka jedna a Aniška Petrusová. Thank you.
Poslední dvojice v cíli, odeskakování, dvě zaváhání, ale 8 trestních bodů, čas byl 24:19. Takže dámy a pánové, je vybojováno, vykonována bude opět první pětice, Eliška Perusová, dvakrát, dámy a pánové, Kristýna Kalibánová, Klára Malisiaková a Barbora Lukešová. Tyto jistě jsou zvlášť vykonování, opět jsou podvykonovány samozřejmě, i ceny, které budou vyzvednutí pod něj rozhodčí. No a půjdeme do velkých koní, předběžně odstartujeme velké koně, tedy soutěž TZ ve 12 hodin a 30 minut.